Ahoj. Tak já jsem se rozhodl udělat malé instruktážní video. A když takové demo, jenom takovou reklamku. No tak kde vlastně bydlím, tak se podívej. Tada. Úplně ten nejvyšší prdel Zlína. Nemůžu teda říct prdel, protože jsou tu dost luxusní baráky, autíčky, všecko. Ale já nebydlím v luxusním baráku. Pekárna. Tam vzadu je i vinný sklípek, což je paráda. Je tady taky dětské hřiště. Nádhera, co? Co si může člověk přát. Jen se podívej, jaké to je krása. První patro, druhé patro, třetí patro. Společný pokoj. Určitě najdeš můj postel a můj stůl. A to je luxusní výhled z mého pokoje. Tak, a teď si jdu dát oběd.